Tak zdravím vás všechny od přehrady Třetínské. Máme cca 3 stupně nad nulou a budeme se dneska snažit nachytat nějaký kaplicejny. Uvidíme, jak to bude fungovat. Máme tady nějaký šrot. Je potřeba těm rybám do té ledové vody nachystat něco atraktivnějšího, než jsme zvyklí. Takže tady máme konopný semeno, pstruží pelety, kukuřicu. Prostě to namícháme všechno dohromady. Tak, první přímě jsem zvolil Scopex, ten funguje všude. Pane kolego, pojďte blíž s tou kamerou, ať to všichni vidí, co tam sypu do toho. Konopný semínko. Nejlepší je samozřejmě tady tyto pelety, které se rychle rozpouští z příchutí halibutu. Máme to odměřeně. Zamícháme. Se mi zdá, že toho šrotu je tam málo. Přisypeme tam zbytek. Tady hlavní součástí právě je přidávat hodně partiklů, aby jsme měli ty ryby na co nalákat. Takže přidáme kukuřicu, jsou tam kukly a různý směsi obilný, takže tak. Přidáme metod příměs. Tak a jdeme to všechno zamíchat. Tak to bylo tak všechno k přípravě šrotu, kde máme samé dobré věci, kukuřica, pelety, partikly různého druhu, pelety a metod karp. Příměs. Tak. Zředíme to s vodou. Je třeba pořádně zamíchat. Zase je důležité, aby ten šrot nebyl úplně sypkej, protože když vám dopadne do vody, tak vám v tom krmítku během chvilky nic nezbyde a spodní proudy té vody vám to odnesou pryč. Takže je potřeba to mít trošičku takový mazlavý, aby to drželo a jen tak rychle se to z toho krmítka nedostalo. No, máme toho hodně, takže to trošku složitější zamíchat na tu požadovanou hmotu, kterou samozřejmě je důležité, když to takhle zmáčknu, aby mě to drželo pěkně a nerozpadlo se to.